teď tady mám ještě jednu zajímavou věc. Tohle je, prosím vás, milion. Sešrotovaný milion. Tohle je sešrotovaný o půl milionu. Všimněte si, že to není přímo úměrný, protože půl milionu asi bylo víc malých bankovek. Znáte to. Je to dobrý vidět, jak to nic není. Je tady pan Odvárka? Je. A za to, jak sem leta věrně chodíte, dovolte, abych vás odměnil. Jsem chtěl ukázat, že se vyplatí sem chodit. 1,5 mega. V jakém stavu, to je druhá věc. Takže to by bylo pro dnešek všechno.